Ahojky, vítám vás u dnešního videjka a v dnešním videjku jsem tady s mojí kámoškou. Ahojky. A v dnešním videjku to bude jakoby, že tady prostě mám různé věci a na ty my si vlastně řekneme prostě třeba trapné zážitky ze školy, tak si je řekneme. Každopádně budeme přitom trénovat, nic zábavného, takže pokud budete třeba to jenom chtít poslouchat, tak to třeba dejte do sluchátek, nebo to jen tak poslouchejte a přitom taky trénujte ve Star Stable, nebo dělejte přitom něco jiného, protože opravdu to nebude nějaká jakoby zábava nebo tak. Takže tak a my teda teď jdeme trénovat a první tady teda mám trapné zážitky ze školy, tak chceš, Baru, začít? Tak mně se jednou ve škole stalo, že jsem se podlinkala. To se mi zatím nikdy nestalo, ale mně se stalo, jakoby já nevím ani, že by se mi něco stalo úplně jakože hrozně trapnýho. Jediný, že mi spolužák furt ohrabával zadek a potom jsem to musela řešit s učitelkou a s ostatníma, takže asi tak, no. Ale to není zase úplně trapný, jo, protože on prostě je takový fakt divnej. Každopádně další tady mám nejhorší známka ve škole. Nejhorší moje známka je 5, kterou jsem dostala hned v první třídě a vůbec nevím proč, ale prostě učitelka naše třídní mi to dala prostě, víte jak v první třídě máte, že jo, na všechno prostě třídní hned, že jo. A prostě já jsem dostala 5 za to, že jsem něco nepochopila, to prostě jako hned v první třídě, to prostě nechápu. Jaká je tvoje nejhorší známka? Ta nejhorší známka je zatím 3. Ty jsi nikdy v životě nedostala 4 nebo 5? Ne, jenom 3. Aha. Nejoblíbenější nejhorší, jakože nejméně oblíbený ovoce. To mám, já mám nejoblíbenější ovoce, já nevím, asi jabko nebo hruška nebo banán. V poslední době hrozně jsem začala mít ráda banány. A nejhorší ovoce, jako nejméně oblíbený ovoce, to je těžký, to je jakoby asi to nejhorší ovoce, to je asi mandarin, ne, ananas, úplně, fuj, tady ble. A co ty, Baru? Moje nejoblíbenější ovoce jsou jahody nebo maliny a nejméně oblíbená je hruška. Já myslím, že hruška je mega dobrá třeba. Tak, nejoblíbenější pizza, tak za mě je to buď šunková nebo salámová. Pro mě je asi nejlepší sýrová, asi. A nejméně oblíbená, ta, na které je ananas. Oblíbenou mám buď Havaj nebo šunkovou. Já nejméně oblíbenou, nevím přesně jakože název, ale prostě to asi ani nemusím nazývat. Prostě nejméně oblíbená moje to je ta, na které jsou houby, olivy, ananas. To prostě... Jo, to znám, ale taky přesně nevím, jak se jmenuje a tu taky přímo nesnáším. To jsem jednou ochutnala jako malá, když jsme byli asi 4 a já vůbec nevěděla, co to jsou olivy prostě. A prostě jsem tu olivu ochutnala a už jsem to nikdy prostě v životě nedala do pusy. Nikdy v životě. Každopádně ještě jsem chtěla říct, že nejenom kde jsou všechny tyhle věci, co jsem teď říkala, ale i prostě ještě brokolice, jo, ta taky prostě A že ještě že když třeba jsou tam jenom houby, nebo jenom olivy na tej nebo jenom brokolice, nebo jenom ananas, tak prostě i tak mi to nechutná. Prostě A tyhle věci přímo nesnáším, takže... Já přímo nesnáším prostě pizzu, na který je ananas. Prostě, když jsme se jednou se ségrou hádali, já jsem se jí zeptala, Luci, patří ananas na pizzu? A Lucka, jo, a já, ne. A takhle jsme se asi 5 minut hádali, jestli patří ananas na pizzu nebo ne. A každopádně ještě k tomu, jo, ještě další věc, která vlastně patří k tomu ananasu u tebe. Na co máme alergii? Tak jakoby já nemám alergii na nic. Když mi bylo asi 8 let,
tak jsem stoupla na vosu, že jsem šla do koupelny a ona v chodbě byla vosa a já si ji nevšimla a prostě já jsem na ní stoupla a teď jedeme na mlýn, jo, Baru. A já jsem na ní stoupla a prostě ono mi to tak oteklo, že mamka si chvilku myslela, že prostě mám alergii na vosí štípnutí. Naštěstí nemám. A na co máš alergie ty? Už si dojela ten závod? Jo. No počkej, už si to na mlýně? Ne, zatím tady na kopci. Počkej, ale tam když tak na mě, jo? Jo. A na co máš alergie ty? Já mám alergii na ten ananas, jak jsme se o něm bavili. A ještě na něco? A na pil mám hodně alergii. My jsme teď byli před asi 2 týdnama, jsme byli na alergologii. A tam jsme zjistili, že mám trošku alergii na ty potkany, jako. Na potkany? Vy máte ale doma potkany přece? No, potkanáte. Já vím, ale máme štěstí, protože samičky mají míň alergenů. Jakože na ně nemáš tolik alergie jako na samce, jo? Jo. OK. A hlavně teda na ty pily. No. A na olše. Jako na ten strom. Jo. Hele, ono to tady lidičky trošičku nikdy není slyšet. Jo, Baru, prostě v tom hovoru to někdy najednou přestane být slyšet a potom zase. Počkat, jaký budete šampionát v 6? New Hillcrest, tak tam nepojedeme, protože tam nemůžeme ani jedna. No, každopádně... Dál tady mám nejoblíbenější plemeno, maximálně 3 nejoblíbenější plemena, ale spíš jen to jedno, ve Star Stable, jako v celém Star Stable. Tak začni. Ne, já nevím, u mě je to hrozně těžký. Takže můžu říct 3. Jo, 3. Můj úplně nejoblíbenější, úplně nejvíc ze Star Stable nejoblíbenější je buď frýsák, nebo lipicán. Můj frýsák, lipicán a teda frýsák, ne, Arab, jo, frýsák a na třetím, teda na druhém místě je lipicán a na třetím je frýsák. Protože frýsové mi poslední dobou, no nevím, prostě poslední dobou moc nemám náladu na frýse. To já taky ne, ale teď jsem si hrozně oblíbila ty nový Dartmoor poníky. Jo, já si ho taky koupím, ale teď si šetřím na Halloween a na Vánoce, takže protože z Halloweenu si chci koupit skoro všechny koně a z Vánoců si chci taky skoro všechny koupit, takže tak. A jaký je tvůj nejoblíbenější kůň ze Star Stable jako ve tvých stájích? Asi belgický Warmblood. Cože? Belgický. Jo. Počkat, ježiš, já jsem blbá, já jsem úplně zapomněla na to, že moje úplně nejoblíbenější plemeno je belgický Warmblood. Já jsem na ně úplně zapomněla, ale přitom jsem si celou dobu říkala, že mi tam něco jako chybí, že jsem vždycky říkala, že je to moje oblíbené plemeno a najednou jsem zapomněla, co je moje oblíbené plemeno. Každopádně belgický Warmblood je tedy moje nejoblíbenější plemeno, na druhém místě je Arab a na třetím je ten lipicán, takže tak. Frýsák je tak na 4., na 5., no. Yes, mám novou úroveň. Každopádně a z mojich stájí teda, z mojich vlastních stájí je můj nejoblíbenější kůň asi moje belgický Warmbloodové, no. Takže tak, tohle video bylo opravdu kratoučký, ale Baru, kde jsi? Pojď sem. No tak, zastav. Už bude konec videa. Počkej, stoj tam. Už bude konec, sorry, jo. Už bude konec videa. Já vím, že to bylo kratoučký, ale co se dá dělat. Takže tohle by bylo pro tohle videjko všechno. My jsme se s váma chtěli rozloučit a čauky.